Čus lidi, vítejte u dalšího videa a dneska vám tady ukážu, kde se nachází první free tier za sezónu 6, nebo tady free tier za week 1. Abyste si mohli tento free tier vyzvednout, musíte mít splněný week 1 challenge, tady musíte mít 5, tady teda 5 a tady taky 5. Teď vám ukážu, jak jsem na něj přišel. Na loading screenu za week 1 se nachází farma, na které se nachází spoustu lam. Jsou to naše superhrdinové a vzadu za farmou se nachází traktor, a free tier se nachází přímo nad ním. Teď vám ukážu, kde se nachází přímo ve hře. Takže lidi, náš free tier se nachází tady na té farmě. A farma se nachází naprvé od Paradise Palms, je to přímo tady, jo. Prostě pojďte do Paradise Palms, pojďte doprava. A na vás rovnou můžete přistát, pojďte takhle tady k tomu traktoru. Free tier je tady na tom traktoru mezi farmou a Paradise Palms. Tady je free tier. A tady je Paradise Palms, takže to je mezi. A tak no. Máme teda první free tier za sezonu 6, nebo free tier za week 6, teda 1. A uvidíme se nějakého dalšího videjka, dáme třeba 50 likeů pro další free tier. A zatím čus!